Ahoj, děti! Strana označená v dvě první cvičení obsahuje ještě jedno interaktivní cvičení. V tomto cvičení si procvičíme skládání předložkových vazeb, předložkových spojení. Takže v čem v lese složíme nejdříve předložku? To napíšeme zvlášť v, tady je mezera a nyní slovo lese. Lese. L, e, s, e. Složili jsme spojení v lese. Předložka je zvlášť od slova, ale čteme to dohromady. Jdeme dál. Začím. Aha za kozou. Takže předložka za mezera kozou. Kozou. K o z -ou. Tíčka. o. Čteme to ale za kozou. Bez mezery. M. Ale ne, na měsíc ne, to ještě neumíme. Tam je s háčkem, ale tohle to je taková značka obrázku noci. Takže na co? Na noc. Mhm. Na noc. Na, o, ty mi tam říkáš s, ne na nos. Na noc. Tak, dejeme dál. V čem? Tak a teďka to bude v dárku nebo v balíku? Hm? V balíku ne, balíku, to by nám něco chybělo, v dárku. Takže předložka a teďka d a r k u. V dárku. Tak, a teďka počkám na vás. A sami mě to říkejte. Předložka S. Nezapomněli jste mi říct mezeru. K. O. Č. K. O. Pěkně najednou. Mhm. Výborně, díky vám, jsem složil spojení s kočkou. No a teďka, dub nebo buk? To jsem zvědavý. Tak, na... Někdo říká buku. Hm. Ne, ne, ti, co říkali dubu, tak mají pravdu. B tady prostě nedrží. D, U... B, U. Tak, jdeme dál. No, s čím? S korunou, no. Ale královskou, ne penězmi. S, mezera, ko, ru, no, a zase ta dvojkyčička. Ještě aha. Takže tohle není koruna. Za korunu. Tohle je euro. Takže za euro. Mhm. Za mezera a teďka ta dvojkyčička EU. RO. Fajn, i tohle jsme zvládli. Dlouhé s čím? Mm -hmm. Tak diktujte. S mezera ko la čem? Výborně. Tak fajn. Já si myslím, že jste se zase zlepšili ve skládání předložkových spojení a až je budete psát psacím písmem, že vám to půjde velice dobře.